Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dneska je úterý ráno, já akorát snídám a za chvilku poběžím do školy. Už jsem venku zachumlaná do mojí nový šály, koupila jsem si úplně tu stejnou, kterou má Nikča, protože se mi prostě hrozně líbila. A jsem na cestě do školy. Teďka jsem na Andělu, byla jsem se podívat ještě na novém Smíchově, vybrala jsem si novou sukni v Lindexu, takže už se těším, až si ji vemu na sebe. A teďka už jenom čekám na Nikču a půjdeme na schůzku. Třikrát pad thai. Dobrou chuť. Jsme po schůzce, po obědě, už jsem tady i já, zdravím vás a teďka jsme na cestě do Óčka, kde budeme společně s Shopaholic Nicol a Míšou se Tajou Hukmí v pořadu Mixe. Jsme právě v Óčku. Takhle to tady vypadá. Tady je studio, za 10 minut jdeme do vysílání. A tady máme maskérnu a holky. Ahoj holky. Jak se těšíte? Moc, nezaklidně vokapel zase. Dávám si pozor. Fakt jsme se nedomluvili, ale všechny tři máme vesty. Až na Lucku. Za pár minut se začne vysílat. My už tady budeme brzo odpovídat na otázky, Nikol už jede. Můžeš zpívat už. Už se to blíží. Můžeme? Zkusíme to, no stres. Vás holky znáte, vy jste ségry Ekapov Style, vás znám i z Bestý, protože tam vím, že děláte taky spoustu věcí, Shopaholic Nicol taky známe z Óčka a ještě Style With Me Míša. Takže ahoj, já jsem Nikol a Matonka mě pozvala na Českýho slavíka, kde budu dokonce předávat cenu v kategorii Matony Hvězda internet. My jsme Nikol a Luska z blogu Ekapov Style a budeme vlastně Nikčet spolu s Míšou a s Petrou Lableher a týmž Třešničkovou vybírat, co se vezme na sebe a jak se nalíčí. Všechno to uvidíte na našich kanálech a na Óčku, tak nás nezapomeňte sledovat. Tak už máme hotovo, teďka jsme si ještě zašli do Delmartu na salátek, dobrou chuť. Děkuji. A teďka jsem ještě dorazila na Floru, kde mám sraz s mamkou a jdeme na premiéru filmu Stážista. Tak se moc těšíme, protože to určitě bude super. Asi jste si všimli, že vypadám zase trochu jinak a to je tím, že tohleto video už natáčím druhý den. My jsme teďka s Nikčou ještě natáčeli Get Ready With Me, který uvidíte v sobotu, ale já jsem včera už nějak nestihla udělat závěr, nebylo mi úplně nejlíp, takže jsem přišla domů a šla jsem rovnou spát, ale chtěla jsem vám říct, že film Stážista byl úplně skvělej. Já jsem na něm byla teda s mamkou a fakt se nám to hrozně líbilo, bylo to vtipný, zábavný celou dobu. Úplně úžasný, takže doporučuji jít se podívat. Určitě se podívejte i na můj Instagram, kde právě probíhá soutěž o lístky do kina, takže je můžete vyhrát. A poslední věc, kterou jsem vám ještě dneska chtěla říct, je, že už jsme vlastně stanovili datum autogramiády k naší knížce, takže vám dám do popisku odkaz a budeme moc rádi, když se za námi přijdete podívat. Je to vlastně událost k akci, která bude v Praze a ještě teďka domlouváme v Brně a uvidíme s tou Bratislavou, asi to je taky docela nadějný. Tak jo, tak my vám všechno ještě potom dáme vědět, upřesníme, ale pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte hezky a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj! Niky, chceš pozdravit? Ahoj!